Dobrý den, vážení diváci. Region letos čekají největší opravy silnic v jeho historii. Pořadatelé podepsali smlouvy na významné projekty. O tom budou naše dnešní reportáže z Olomouckého kraje. Vítejte při jejich sledování. Rok silnic, tak se začalo říkat roku 2015 v Olomouckém kraji. Dojde na masivní investice do celé dopravní infrastruktury. Ať už je to financováno z Olomouckého kraje, nebo ze správy silnic, nebo z ředitelství silnic a dálnic, správa železniční dopravní cesty a v konečném důsledku i obce, které budou dělat kanalizace a opravy místních komunikací. Celková letošní investice do dopravy bude zhruba 4,5 miliardy korun, což je nejvíc v dosavadní historii Olomouckého kraje. Samotné hejtmanství letos prostaví na svých silnicích druhé a třetí třídy rekordní částku 1 miliardu 174 milionů korun. Ty práce proběhnou v rozsahu oprav a rekonstrukcí částečných, ať už silnic, anebo mostů, které jsou mnohdy v havarním stavu. Na Olomoucku to bude třeba rondel ve Velké Bystřici, úsek Štemberk-Uničov, mosty v Dlouhé Loučce a Strukově. Na Prostějovsku silnice Prostějov-Čechůvky-Kralice-Nahané či most v Držovicích. Na Přerovsku zase průtah obcí Drahotuše nebo úsek Raclavice-Grimov. Těch akcí bude zhruba 59, co se týče Olomouckého kraje, a musí proběhnout od teď do konce roku. Na Šumpersku přijde na řadu komunikace třetí třídy Šumperk-Ruda, v Malé Moravě, Kolšově a další. Na Jesenicku pak Bernartice-Buková, v Supíkovicích nebo most v Dolním Údolí. Co se týče investic do dopravní infrastruktury, tak jsme si ustanovili pracovní skupinu, kde se každý týden nebo minimálně jednou za 14 dní scházíme, vyhodnocujeme dopady, vyhodnocujeme připravenost těch jednotlivých akcí. Nadcházející rok silnic přinese motoristům značné dopravní komplikace. Hejtmanství už proto na svých stránkách spustilo speciální portál, kde o všech uzavírkách a objízdných trasách bude veřejnost průběžně informovat. Pořadatelé významných akcí podepsali smlouvy na dotace svých projektů. Olomoucké hejtmanství jim rozdělilo téměř 16 milionů korun. Jde o předem vybrané významné projekty. Mají tu výhodu, že jsou zařazovány přímo do rozpočtu hejtmanství, takže když byl na rok 2015 schválen, měli tím své peníze jisté. To je přímá podpora, je to takzvaný elitní klub těch poskytovatelů, takže ještě nad rámec těchto financí dáváme v rámci významných projektů a dalších grantových schémat další peníze. Ale to je takový elitní klub, kterého si vážíme a jsme rádi, že v Olomouckém kraji fungují. Mezi 42 subjekty z oblasti cestovního ruchu, sociální sféry, kultury a dalších figuruje třeba projekt Euroklíč. Pro zdravotně postižené zajišťuje rychlou a důstojnou dostupnost potřebných technických a sociálních zařízení. Takže moc krát děkuju. My tady máme ještě poradnu pro osoby se zdravotním postižením, takže se snažíme pomáhat lidem se zdravotním postižením. Jiným způsobem. Děkuji, mějte se dobře. Nebo horská služba Jeseníky dlouhodobě zápasí s nedostatkem peněz a horských středisek přitom stále přibývá. My jsme v letošní zimní sezóně odvezli 700 lyžařů, ošetřili. A vlastně celá podpora Olomouckého kraje jde vlastně na zdravotnické vybavení a na záchranářské pomůcky. Přímou podporu ve výši 800 tisíc korun dostal známý šumperský festival Blues Alive. 450 tisíc na celoroční činnost, pak olomoucké divadlo Tramtárie. Máme vlastně neustále vyprodáno. Do roka uvádíme zhruba 100 představení v Olomouci ve vlastním prostoru ve Slovanském domě, ale zároveň ještě dalších 220 zájezdních představení po celém Olomouckém kraji, ale i po celé republice. Peníze z krajské pokladny získala i Flora Olomouc na třetí ročník projektu Rozkvetlé památky. Třeba napomohou i tomu, že se bude v krajském městě konat mistrovství Evropy ve floristice. Po finále zatím bojujeme v Bruselu s Holandskem, takže nám držte palce, když to jde, tak rozhodně nejenom Olomoucký kraj, ale se na region rozkvete. Děkuji. Přímé krajské dotace získaly také třeba projekty regionálních značek kvality Moravská brána, Hana a Jeseníky, dále Moravská filharmonie Olomouc, Akademia film Olomouc nebo záchranářská rally Ravies.
A to je pro tentokrát všechno. Mějte se hezky a příště zase někde v Olomouckém kraji. Na viděnou.